Takže ahoj, já vás zdravím u nového videa, u druhého části tady toho nákupu a pojďme se podívat, co si Adela dále nového nakoupila. A teď zrovna, jak teď pro vás natáčím to video, tak jsem koukala, že mi přišla od mojí nejlepší kámošky, od Sobíka SMS-ka. Se pak musím podívat, protože my se bereme jako sestřičky a je to hrozně super holka. Kdykoliv kámošku jsem hledala, vám říkám, ale prostě Sobík je prostě super. Tak, máme... Ono, Adelo, jde o to, jestli vůbec nějakou tu kámošku máš, protože si předtím streamovala s účtu jménem Sobík. Maximálně, že by se stejně pojmenovala jako ta kámoška, i když tomu moc nevěřím, protože tvoje kamarádky vždycky vydrží maximálně 2 měsíce a tahle kamarádka vydrží už dlouho? To je hodně divné, protože s tebou to určitě nikdo nevydrží tak dlouho. Nevím, těžko říct, ale pravda určitě vyjde jednou najevo. Máme tu další tašku, já jsem si koukala, já miluju od, je to asi Němec, německý to je myslím, Os der Messit Banker, já nevím německy, jo, takže, ale je to vyrobeno, teď koukám v Ostravě, ale je to německy, tady to miluju v Německu, protože to je německý, tady ty sladký houstičky, já prostě. Nevím, kde to je vyrobeno, nevím, odkud to je, ale to, že třeba, to je třeba, dejme tomu z Německa, tak určitě to neznamená to, že to musí mít rádi v Německu. Adelo, já si ty housky taky občas koupím, nejsou špatné, protože vydrží hodně dlouho měkké. Žil ke kafy. Prostě vždycky ke kafy musí být. A protože Pepa hrozně zbožňuje Vánočku, já ji neumím dělat, nebo jakoby já udělám Vánočku, ale není prostě tak měkká, jak bych se představovala. Tak to bych vážně chtěla vidět, jak Adela upeče Vánočku, vážně bych to chtěla vidět. Jako, umím si to úplně představit, že to bude zapletené úplně jak na, no, nechci to říkat, ale prostě umím si představit, jak úplně bude tvrdá, že by člověk mohl tím někoho praštit. Jako, je dobře, Adelo, že o to se ani nepokoušíš, že radši koupíš tu vánočku. Tak jsem ho koupila, taky velký německý značky, tadyhle tu výbornou vánočku, takže Pepa, bude mít vánočku. Kterou miluje. Tak, já si od Pepy vezmu ty tyčinky, jsem dostala chuť na tyčinky, co tady má. Dáme si tyčinku, miluji tady ty tyčinky od Bohemia. Adelo, prosím tě, proč zase opět žereš na tom videu něco? To prostě nemůžeš dotočit to video a potom se normálně najíst? Jako nikdo se nepotřebuje na to dívat, jak ty tam maskáš a otevíráš tu nechutnou pusu neustále a máš v ní jídlo. Ono nestačí to, že si tam hrabeš do zadku, do nosu a tak dále. Ty ještě musíš k tomu prostě žrát tyma rukama. Jo, ty jsou fakt dobrý. Jako zákusek to dobrý. Tak se dám... Prosím tě, Adelo, slané tyčinky nejsou zákusek. Zákusek je to, když si koupíš něco sladkého, ale ne tyčinky. To mám nějaký domácí bavorský chleba, protože jsme potřebovali kvůli uzeninám český chleb. A už není kam to dám, to už není kam dávat ty chleby normálně, to pečivo. Já to musím tady nějak uspořádat. Aby to bylo kam dávat. Aha, už je to zase tady. Adela zase opět vyhazuje pečivo, které bohužel nedojedli. Prosím tě, Adelo, první dojezte to, co máte a potom kupujte nové. Já teda nechápu absolutně, proč si tolik toho kupujete, když to neumíte ani dojíst. Zbytečně peněz, zbytečně. Jako kdybyste to aspoň házeli, já nevím, dejme tomu ptáčku venku, ale ne, ty to prostě vyhodíš do koše. Jako občas nevadí něco vyhodit, ale když už toho vyhazujete tolik, tak to aspoň můžete dát ven ptáčkům, oni to pečivo klidně zezobají. Tak, pak jsem nám koupila tady těch výborných rohlíčků. Tak, no a pak si Pepa vzal, protože já mu budu dělat špagety s bolonskou omáčkou a mletým masem, tak si vzal cibulku a cibulku dáme si tím vylenit, co? Tak. Tak a jednu další tašku. Jo, až jsem si vzala piknik, protože to je prostě moje závislost, piknik prostě. To je prostě moje, sice mě pak z toho bolí zuby. Ale nevadí, já už mám konečně elektrický kartáček, úžasný, nejlepší, takže... Adelo, zubní elektrický kartáček už si skoupila, když jsi byla s Honzou, na to si moc dobře pamatuju, že si skoupila, myslím, byly 2 zubní kartáčky elektrické. Jinak prosím tě, Adelo, když tě bolí zuby,
tak máš si zajít k zubařovi. Zubní kartáček elektricky ti určitě nepomůže od bolesti zubů, protože určitě máš kazy a určitě by si to potřebovala vyvrtat a dát tam bombu. Jenže musíš taky k tomu zubaři se objednat a dojít tam. Ale já si myslím, že zubaře už dávno mít nebudeš, protože oni už vyřazují. Většinou, když tam nepřijdeš rok, tak prostě tě vyřadí. Kdybyste chtěli spolupráci, napište mi na Instagram z nejlepší drogerie DM, DM-ko prostě. Mám elektrický kartáčky úžasný, nějaký DM značky, takže vždycky, když je takhle to sladký, tak se pak jdu vyčistit zuby. A máme další na koš. Ono se to hodí, protože tady ten koš, co mám s Flying Tiger, je hrozně malý a skoro nic na to nevejde. Adelo, po několikáté říkám, že ty tašky nemáš používat na koš, že ty tašky stojí několik peněz a můžeš ty tašky použít na další nákup, ať je to v jakýmkoliv obchodě, můžeš je použít na další nákup. Já si myslím, že sáčky do koše vyjdou mnohem levněji než nějaké ty tašky. A máme tu poslední nákup. Já vždycky sbírala ty tašky na koš právě. Já jsem si vzala, protože to miluju prostě, tady tu sladkou Activii. Pepa mi sice koupil jogurt Activie, ale on mi koupil tu nesladkou a to já nemám ráda. A jako cukr se do toho dávat nebudu, protože mě pak fakt bolí strašně zuby. Jako s ním to, protože už mi chtěl udělat trdlsk, už mi to koupil. Takže tu bílou Activii nesladkou s ním, ale jinak se... A stejně si, Adelo, musíš postěžovat na to video, že Pepa ti koupil nesladkou Activii. Si koupá tady tu sladkou bílou Activii. Ale s ním to, jako když mi to koupil, víte co? Je to hodně hezký. Když už mi to Activie koupil, si s ním nám třeba kolikátýho je. Do 12. dubna to je v pohodě. Do 12. dubna je v pohodě. Tak jsem koupila tvaroh, protože budu dělat štrudl tvarohovej. A se zítra budu dělat štrudl, protože dneska bude z práce zvaření, takže štrudl budu dělat zítra. Takže štrudlíček, ten si dám takhle k tím líčkům, ten tvaroh. Jo, takže tam opět. Jo a koupila jsem si od nějaký značky Brick, jestli to čtu správně, čerstvé, chutná jako doma připravené listové těsto. Čerstvé listové těsto, i hned a snadno připravené k pečení. Ideální k přípravě sladkých a slaných závinů a dalšího pečiva. Já mu udělám závin tvarohovej. Tady to listové těsto si předtím koupila, jak se ti ten štrudl Adelo pokazil. Tak tady to listové těsto mi přijde úplně třeba normální. Já z něho taky dělám štrudl a nikdy se mi nestalo to, co se stalo tobě. Jako já si myslím, že ty prostě absolutně nic neumíš udělat pořádně a když už chceš dělat tvarohový štrudl, tak si mohla klidně koupit jako takovou kostku tvarohu a myslím, že by to bylo mnohem lepší než ten tekutý. A když chceš kupovat tekutý tvaroh, tak si aspoň kup jinou barvu a kup si třeba červenou. To je myslím lepší na ten štrudl než ta, než ta modrá. Barva, teď nevím, jak to je polotučný a tam ten je tučný nebo něco takového, teď nevím. Protože já jsem chtěla ještě koupit rozinky, který mám ráda, ale on nemá rád rozinky, takže tak by ten štrudl byl zbytečný, protože by mi to nejet, když nemá rád rozinky. Tak to uděláme jenom s tvarohem, protože já vím, že štrudl se dělá s jabkem, ale vy moc dobře víte, že mám alergii na jabko. Já kdybych se to jabko dala do pusy, tak vám garantuju, že si můžu volat sanitku. Protože jako jabko je jedno z nejvíc alergenních věcí. Jasně, Adelo, a proto máš zase na něho opět alergii. Nevím, Adelo, ty tvoje alergie jsou strašně záhadné. Já teda bych ti tohle všechno dala sníst na to, co ty říkáš, že máš alergii a čekala bych na tvoji reakci, protože věřím v to, že by žádná nepřišla, protože na všechno, co říkáš, že máš alergii, tak žádnou alergii podle mě nemáš. Maximálně, že ti to nechutná, anebo z toho, že ti bylo špatně. Už jsem ti to říkala několikrát. To si myslím a tak to prostě je. Nevěřím ti ani půl slova, dokud si to nezajdeš prověřit, jestli vážně na to alergii máš nebo nemáš. To, že to řekneš doktorce a ona ti to napíše do papíru, tak to neznamená, že na to máš alergii. No a tak klasika. Já jsem si tam vzala, že mám kámoši si vzala Pepovi. Pepa to myslím, že ještě nikdy neměl, protože se na to tvářil v tom globusu, jako že to nezná. Že nevěděl, že to je Miller Mix, Miller Milk, nebo... Ten Pepa musí být úplně taky jelito, že neví, že tady ty produkty prostě existují. To snad ví každý, ne?
Jako já nevím, ale přijde mi to hodně divný. Buď z něho dělá úplného blbečka, nebo fakt nevím tohle. Jako normální člověk, když jde do obchodu, tak snad ví, že tady to existuje. Ještě to ukazují vždycky v reklamě. A Pepa na to koukal jako v obchodě, jako kdyby to v životě neviděl. Nevím, nechápu to, Adelo. Se to náročně vás to vyslovuje Milenberg asi, ale jaký? Tady ty kukísky. A já mu to hned odnesu. Protože on kouká na Facebooku, se mu líbí, jak jsou ty, ne jak to je na YouTube, ty shorts videa. Já nevím, jak se to jmenuje na Facebooku, jak tam skakou ty srandovní videa. To není shorts, to je něco jiného. Tak vždycky tam kouká ty videa. Tak já mu k tomu odnesu, aby měl energii. Miller Milk mu k tomu odnesu. To video je tak dlouhý, ale vy jste sami nadávali, že ty videa mám krátký a že chcete, aby byly víc dlouhý. Takže já se jenom se napiju. Tam jde o to, Adelo, že ty točíš video a třeba natočíš jednu věc, kterou si vůbec nemusela natáčet. O to jde, ne že to video máš krátké, ale jde o to, že ukazuješ jednu věc, kterou prostě je úplně zbytečné ukazovat. Jinak prosím tě, Adelo, jako neumíš absolutně pít normálně z flašky pití? Jako takhle strčit celou flašku do pusy? Fuj, po tobě by člověk se nemohl ani napít. Musím hodně pít, protože když nepiju, protože mi to začalo vlastně v těch vesmečkách, mi to začalo se objevovat, jsem začala trpět na migrény, hrozný jakože bolesti hlavy, tak musím hodně pít, protože já když nepiju, to je něco. A pak jsem se tam koupila, jsem si udělala radost, sice jako je zima, ale prostě já jsem strašně dlouho neměla ledovou kávu. Starbucks tam měli karamelový. Jasně, Adelo, ty jsi dlouho neměla ledovou kávu a pokaždé, jak děláš hol, si koupíš ledovou kávu, tak já nevím. Dlouho je úplně něco jiného, než třeba 3 dny. Starbucks měli v Globusu, ne, že jsem si ho vzala, že si pak dám ledovou kávu. Tak, na zdravíčko dáme si tyčinku. Aspoň to video budete být dlouhý. Jo. A proto Pepa potřeboval mléko, protože si koupil nějakou bramborovou kaši. Tak já už mám vážně dost. Já pochopím lidi, že si třeba udělají bramborovou kaši ze sačku, když prostě nestíhají nebo něco takového. Ale prostě, aby si člověk neoškrabal brambory, nenakrájel a nerozmačkal a nepřidal do toho mléko, když neustále sedí doma na zadku, to jako nechápu. Jako nezlob se na mě, Adelo, a i můj chlap si umí udělat bramborovou kaši. A to chodí do práce a to je chlap a ty nejsi schopná a on taky není schopný udělat si normální bramborovou kaši. Nevím, nechápu to. Tohle fakt nechápu. Do který se dává mlíko. On to potřeboval to mlíko, protože on jinak mlíko nepije, takže nemohl jsem se bát, že by mi bral mlíko nebo lupínky, protože já jsem ještě nevěděla, za co dobu stojí mám ty cornflakesky, že by si dal lupínky, takže on asi ani nemusí lupínky. Pepa asi nemá rád ani lupínky. Vy jste fakt oba dva divná dvojka. Jako furt něco nežerete, furt něco. Každý máme rádi něco jiného. Jo a tady, to bude s tímhle tím masem, to se musí udělat na pár by tato omáčka, myslím, vydržte. No, to smíchám, tadyhle, akorát na to nesmím šát a čuchat k tomu, protože to mi rajče, tady tu bolu. Adelo, já mám taky alergii, třeba na marcipan mám alergii a určitě šahat na něho můžu. Já jako kdysi jsem vytvářela něco z marcipanu a vždycky, když jsem na to sahala, nikdy mi nic nebylo. Takže to tvoje, ty tvoje nesmysly, že když máš na to alergii, že na to nemůžeš šahat, že okamžitě si všude škrabeš. Ne, Adelo, není to pravda. Nemyslím si to, že by se ti něco takového stalo. Mlékovou omáčku s mletým masem udělám na pánvi. Takže dám zatím do lednice. Dáme to zatím do lednice. A z lednicí chvilku jen pokračovat, protože tady má to mletý maso. Koupil si nějaký řetězí hovězí mleté Globus. Tady to mletý maso si vybral. A to maso končí zítra. Já už jsem viděla, jak dělala ty špagety, jako Adelo, jestli si smíchala tu skleničku s tím masem,
tak se nedivím, že to byl takový hnus, protože toho masa je dost. A věřím tomu, že ty si z toho zbytku masa nic jiného neudělala, že jsi to prostě smíchala dohromady a to si všechno mu naložila. Já se fakt divím, že on řekl, že mu to chutnalo, protože tohle by mi absolutně nechutnalo. To maso končí zítra, takže já mu to dneska musím udělat, protože končí zítra 31. Takže dneska to maso musíme spotřebovat. Takže já ho nebudu do mrazáku, nechám ho v lednici jenom. A u lednice ještě zůstaneme, protože to je jenom uzeniny. A nevím, proč si Pepa bral balený ošpilý salám, když jsem mu koupila salámy. Ach jo. Mám tady slaninu, šunku nejvyšší jakosti, tady ty párečky. A ještě Herkules. Já už asi po čtvrté vidím, jak Adela kupuje tolik párečku. Já jako si myslím, že oni za celou dobu jí jenom ty rohlíky s těma párkama a občas Adela něco uvaří. Já ti nevím, Adelo, ale párku a rohlíku se absolutně nenajíte, ani toastu. Nevím, Adelo, takový jako jídlo bych asi od tebe nikdy nechtěla jíst, protože asi bych byla hodně hubená a asi bych tu už dávno nebyla. Já miluju prostě čerstvý vážený salámy, to je prostě moje. To je prostě moje, fakt. Jo, ještě do lednice dám. Já jsem si koukala, že si udělám s balkánským sýrem a s hořčicí, já miluju. To jsem si vždycky kupovala v Kauflandu v Chomutově. Tady tu od značky avokádo, medová hořčice, tu strašně zbožňuju, tu medovou hořčici. Protože tu hořčici, co tu ti koupil Pepa, no já myslela, že mi upadne jazyk, jak to... Pardon, to je ta kola, ty bubliky. Moc se omlouvám, promiňte. Co jsem to chtěla? Jo, já koupil Pepa předtím nějakou tu hořčici v tom kelímku. Já myslela, že mi opadne jazyk, jak to pálilo. Tak jsem si vzala tady tu medovou, protože ta skoro vůbec nepálí. Takže medovou hořčičku jsem si vzala. Tak, a teď mám Pepa ten balený salám, ale nevím, proč si ho kupoval, když já jsem kupovala český vážený salám. Ale jeho věc. Když to bude jíst, tak to je věc. No a pak klasika. Tady, co budu vařit ty špagety, jsem si vzala, ty nechám asi rovnou vinku ty špagety. Ty bylo jako první ráno ty špagety, až začne bublat voda. A vzala jsem si, že nám někdy udělám těstoviny. Ty s tou tvojí nechutnou omáčkou jsme viděli těstoviny se salámem, jsme taky viděli, takže nechápu, Adelo, proč zase přidáváš tak pozdě ty videa. Absolutně to nechápu. Kdyby si to aspoň přidala jako třeba o týden, ale ty to přidáváš někde o 2 až 3 týdny později. To nechápu. Těstoviny. A jenom koukám, kam to všechno budu dělat. Já to dám asi se k tomu oleji podělám. Dáme to k oleji. Ty těstoviny. Tak. Já se hrozně omlouvám, jo, že to video je fakt tak dlouhý, ale já musím hodně pít, protože pak mě fakt strašně bolí hlava, když nepiju. Ale vy jste chtěli dlouhý video, takže si nemůžete stěžovat, že to video není dlouhé. Tak, jo, a pak si koupil, protože to se dává do té cibulky a do masa, si Pepa koupil ještě sůl. Akorát já to sůl... Prostě, Adelo, úplně základní věci, které by si už měla dávno mít doma. Sůl, cukr, mouku a tak dále, ale stále to neustále dokupuješ a stále to nemáš. Protože absolutně neumíš vařit a nechce se ti vařit. Prostě nechci se ani nic naučit, proto nic takového doma nemáš. Protože jsem vybral nějakou sůl, co se sype. Takže já to musím zabalit, tu sůl, aby se nevysypala. Tak. A pak koupíme zvlášť, jak mám tu nádobu od Vietnamců, na ten cukr krystalový, tak koupíme ještě nádobu, kam se vysype ta sůl. Takže ona strašně jak sype, on si vzal nějakou dělovanou, ale nevadí. Tak. Takhle. Jo, a ještě tady mám, to si udělat s tou hořčicí na ty špagety, protože já prostě bolenskou omáčku nemůžu, kvůli tomu, jak mám alergii na rajče a kečup, že jo? To bych taky mohla se volat záchranku, kdybych to dala do pusy, to říkává rovně. Mně stačilo včera... Nevím, já bych se klidně vsadila, že kdyby to Adela dala do pusy a polkala by to, že by se jí v životě nic nestalo, já jí prostě nevěřím, ty alergie, to fakt jako, já jí to fakt nevěřím, nevěřím jí to.
Ona to tady říká, ale prostě nikdy se jí to nic takového nestalo. Nikdy. Šáhnout na čokoládu a hned jsem si musela mít ruce, protože já jsem Pepovi dávala bombošku, co dostal zpátku. Vidíte, to mi připomnělo. Já budu to odnes tu čokoládu, to, co nesnědl, když jako bude přeslazený, protože má termíle. Já nevím, jestli vy to lidi děláte, ale jako mě to přijde hodně divné. Adela neustále natáčí to video a prostě neustále mu něco musí donášet do toho pokoje, aby ho hlídala. Nevím, jako já to absolutně Adelu nechápu. Když můj chlap chce něco prostě z kuchyně, buď si o to řekne, nebo si něco pro to dojde sám, ne? Nechápu, proč bych mu to měla nosit. Jako nechápu. Přisahám, já už to tady natáčím tady snad hodinu a už mě úplně bolí z toho pusa, jako fakt mě bolí pusa. Adelo, proč by si měla ukazovat nebo říkat, jak to chutná? Však když lidi chcou, tak ať si to koupí, ne? Já ti nevím, kdyby to byla nějaká novinka, proč ne, ale to není žádná novinka. Takže prosím tě, Adelo, nech takových kravin. Tak. A to by bylo asi všechno z těch potravin. Ty tašky nechám na koš zase. Je. No a jako nejdůležitější věc, co tady máme, to se týká toho mikrofonu. Takže bohužel jsem nevěděla, já jsem přesně věděla, že ty baterky nebudou souhlasit. Ale to nevadí, jako tuškový baterky se neztratí, ty se hodí vždycky. Jako ty se hodí vždycky. Bude pak potřeba do ovladače a tak. Já nevím, jestli to unesu. Takovouhle obrovskou, ty kráso. No prostě bedínku na mikrofon, aby by fungoval. Jenom musím si na tu baterku. Takovýhle reprák, kam se zapojí ten mikrofon, aby... Teď se jako na mě nezlobte, ale ta holka nemá prachy, neustále si někde bere půjčky a ona si zase opět koupí nějakou bednu na písničky, dělá si ze mě Adelo teďkom srandu. Místo toho, aby si ty peníze poslala na ty půjčky, tak ty si koupíš nějakou bednu? Jako Adelo, zpamatuj se, zpamatuj se. Tam mohla zpívat na streamech od značky Gogen, což je dobrá značka. Takže já se zatím odnesu do obýváku, vydržte, protože nemáme tu baterku, takže ho nezapojím ani. Tak, a jako nejdůležitější věc, protože jak jsem byla v tom salonu u té mojí kamarádky, jo, myslím tu Vanesku, jak jsem s ní streamovala tu nejlepší holčinu na TikToku pro mě, jo, tak oni tam měli prostě takový to světlo na streamování a tak. A já jsem ho viděla v Globusu, to světlo, od značky Content, což je dobrá značka. A musela jsem si to světlo na streamování koupit, takže streamy budou se světlem. Prostě zase další věc, kterou vůbec nemusela Adela kupovat. Nevím, Adelo, první si prostě zaplať půjčky a potom si kupuj elektroniku a tak dále. Ne, nevím, nechápu to. Prostě lidi, co nemají peníze, si přece takové věci nekoupí. Nebo jo? Já teda ne. Až teda najdu nějakou zásuvku, kam se to zapojím. Takže už mám i světlo na streamování a tady píšou. Selfie LED světlo na dálkové ovládání. 120 LED diod, 10 úrovní intenzity světla, teplota světla 3000K, 4500K, 6500K, dálkové ovládání se 4 funkcemi. Průměr trubice, vnější průměr délka kavilu. Takhle se tady vidíte ty světla, jaký to má. Jako fakt super, takže už budou jenom a jenom lepší streamy. Já jsem tady to chtěla hrozně dlouho, já jsem to měla sice teda v Chomutově, ale když jsem se pak stěhovala, tak jsem to ztratila. Jasně, Adelo, při stěhování se ti to ztratilo, já si myslím, že při stěhování si to maximálně vyhodila, ale určitě záhadně se ti to určitě nestratilo, jako nemyslím si, že máš krabice, ve kterých ti mizí věci. Takže už to dá, už to budu moc streamovat, já se to odnesu do obýváku, vydržte. A budu... Ach jo.
video z Globusu. Já se s vámi budu těšit u dalšího videa. A děkuju, že jste to video dokoukali do konce. Ahoj. Jinak lidi, konečně jsme na konci videa. Zda se vám tady to video líbilo a já se na vás zase budu těšit u dalšího videa. Takže ahoj.